Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase pan Jaroslav Bašta. Vždycky jsem ho představoval všemi jeho někdejšími funkcemi, tak si myslím, že už ho asi představovat nemusím. A jsem velice rád, že přijal pozvání k nám do studia i dnes. Pane Bašto, dobrý večer. Dobrý večer. V první řadě, já jsem se dozvěděl, že vy jste kandidoval do Evropského parlamentu za hnutí nebo stranu hnutí, politické BOS. Hnutí, BOS. A já jsem o tom předtím neslyšel, tak nejdříve, co to bylo za hnutí a jak jste dopadli? Tak jako je to celým názvem, je to politické hnutí bezpečnost, odpovědnost, solidarita. Já vždycky říkám, že program je v těch třech slovech. A vzniklo už v roce 2017. Bylo to politické hnutí, které dali dohromady bývalí vojáci, policisté, hasiči, záchranáři, prostě lidé, kteří sloužili České republice mnoho let a mnoha oborech a měli nějaké peripetie, jak to už tak u nových politických subjektů bývá, takže se dali dohromady v průběhu teprve loňského roku a v letošním roce zkusili kandidovat do voleb do Evropského parlamentu. Bylo to na poslední chvíli, takže já jsem byl na prvním místě kandidátky a přiznám se, že celou dobu jsem se spíš snažil využít těch možností, které byly k tomu, abych získával nové stoupence tohoto politického hnutí, které považuji právě kvůli jeho programu za velmi perspektivní. Dopadli jsme přesně, jak to je, když je těch subjektů 40 a lidé to neznají, takže jsme dostali necelé 3000 hlasů, takže jako zdánlivě špatně, ale na druhou stranu máme za sebou první takovéhle vystoupení. Dala se tam dohromady právě mezi těmi kandidáty velmi slušná parta lidí, kteří mají zájem o politiku a kteří ještě v té politice, jak doufám, něco dokáží. To znamená, že to bude pokračovat dál? Bude to pokračovat dál. Je to prostě takové, já vždycky opakuji, staré čínské přísloví, že i cesta dlouhá 1000 mil začíná prvním krokem. Hmm. Takže ten první krok máme za sebou. Víme lecos o tom, kdo je schopen, kdo není schopen, kdo má zájem, kdo nemá zájem a kdo má chuť pokračovat dál. Ono to mělo i jednu velmi, aspoň z mého hlediska, pozitivní souvislost. A to je, že vy jste vystoupil po, já nevím, víc jak 30 letech kvůli této kandidatuře. Po 25 letech ze sociální demokracie. Ano. Která, abych se vám přiznal, tak na mě působí současným i minulým vedením, teda od páni Sobotky přes současného ještě horšího Hamáčka, tak na mě působí spíše než levicová strana, jak to deklaroval někdejší předseda Miloš Zeman, že to je strana pro spodních 10 milionů, tak dneska bych to trošičku zotočil a řekl bych, že to je strana proti spodním 10 milionům. Tak já mám pocit, že to definoval poněkud lépe Radim Valenčík, který nazývá tenhle typ politiků a vůbec teda lidí, kteří se nějak angažují
jako slouhy slouhů. Ano, slouhy slouhů, ano. A bohužel jako to současné vedení sociální demokracie má jeden významný handicap, totiž skoro nikdo z nich nezažil život. Oni všichni začali u mladých sociálních demokratů někdy před těma 25 lety a celou dobu jsou v politice na nejrůznějších úrovních, od těch komunálních až po ty nejvyšší, ale jako nikdy nikdo z nich se neskusil, co to je jako život normálního člověka. Já bych to řekl, že nikdy z nich nikdo normálně nepracoval. Vždycky byli placeni ze státního rozpočtu jako političtí funkcionáři. Ano. Jako, ono to trochu souviselo mimo jiné s tím fenomenálním úspěchem sociální demokracie právě za Miloše ano. Zemana. Já si tak jako maně pamatuju, jak v roce 96, když sociální demokracie vyhrála volby, tak se do parlamentu, do poslanecké sněmovny dostali i lidé, kteří byli třeba v Jihomoravském kraji na 13. a 14. místě. Jeden z nich byl právě Bohumil Sobotka. A v té době byl studentem právnické fakulty. Ano. Právnické fakulty. Ano. Jo, takže ono prostě tam se... A bohužel jako není to nic specificky českého. Já jsem si to uvědomil, protože někdy právě kolem té poloviny těch 90. let, když jsem byl jako relativně čerstvý, asi 2 roky nebo tak v sociální demokracii, tak jsem se zajímal o německou sociální demokracii, protože v té době tam v jejím vedení probíhaly obrovské boje. A když jsem šel do pramenů k tomu, tak jsem zjistil, že to prostě to, co se tam tenkrát odehrávalo, tak byl důsledek toho, co se odehrálo 20 let předtím mezi mladými německými sociálními demokraty. A to samé v bledě modrým se samozřejmě opakovalo teď a prostě se ukazuje, že profesionální revolucionáři a profesionální politici, to je zhouba společnosti. Je to tak, Zejména pak, když jsou na toto své poslání připravováni od mládí, než stačí nabrat jakékoliv jiné zkušenosti. A já mám takovou teorii o tom, že k tomu, aby zejména politik byl úspěšný, tak musí aspoň jednou spadnout na ústa. Yeah. Protože pak teprve se pozná, co je v něm, buď se zvedne, nebo ne. Ano. Když se zvedne, tak má šanci. A oni většinou, když padnou, tak zůstanou ležet. Takže to je takhle a bohužel podle toho to vypadá, protože ty výsledky třeba voleb do Evropského parlamentu, stejně jako výsledky komunálních voleb v Praze a voleb do zastupitelstva hlavního města Prahy, prostě ukazují, že ta nová generace, která vlastně s tou sociální demokracií vyrůstala téměř od plenek, tak ji přivede mezi mimoparlamentní strany. Ano, on to psal Radim Valenčík mimo jiné na svém analýze, že mají nakročeno do politické nicoty pod 5%. No. A teď mě zajímalo váš názor, pane Bašto, na další takovou věc. Zásluhou
návrhu SPD pana Semína, myslím, že se jmenuje Michal, ano, do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. No, musím říct, že to je bylo zcela legitimní. Není to kandidatura. Je to Rada ČTK. Jo, Rada ČTK, pardon. Rada ČTK, to je, tam je i, jestli se nepletu, tak v Radě ČTK je i Michal Žantovský. Petr Žantovský. Tak, já bych si to... Takže to se nelíbí, ta nominace SPD se nelíbí hrubě panu Hamáčkovi a dokonce panu Babišovi vyhrožoval, že pokud v tajné volbě by podpořili poslanci dalším hlasováním pana Michala Semína do Rady ČTK, takže by vypověděli koaliční smlouvu. A já se ptám, je osoba pana Semína, kterého známe jako činovníka toho hnutí Dost, je tak závažná, ta jeho osoba, že by to mohlo vést až k vypovězení koaliční smlouvy a tím pádem k potenciálnímu pádu vlády? Nebo proč to ta sociální demokracie dělá? Proč jim vadí? To jim vadí ta nominace Okamurovi SPD? A tak tam bude asi několik momentů. Ten nejzávažnější je asi v tom, že jak jste si všimli, tak k politice sociální demokracie patří vyhledávání naprosto podivných záminek k nějakému rozhodování. Začalo to už za Sobotky v době, kdy byl Andrej Babiš ministrem financí, kdy jim najednou po 4 letech začalo vadit to, co věděli v okamžiku, kdy šli s hnutím ANO do koalice a tak. A teď je to totéž prostě jako... Michal Semín je čestný člověk, on to dokázal přes své mládí i v tom minulém režimu, je politicky naprosto jednoznačně vyprofilovan, je tedy konzervativec, katolík, což dokazuje mimo jiné tím, že má 9 dětí s jednou ženou, abych teda podtrhl, zajímá a celou dobu, co ho sleduji, tak se angažuje právě v hnutí, které se týká rodiny. Angažuje se v tomhle i v mezinárodním měřítku, takže jako dost dobře nechápu, proč vyvolává takovéhle kontroverze. Ale jako já jsem si tak vzpomněl, jak kdysi vyvolal podobné kontroverze jiný člen hnutí Dost, což byl Bátora na ministerstvu školství, takže tak to je prostě taková jako asi záležitost, která je spíše politická a jako myslím si, že to, co předvádí pan předseda sociální demokracie, místo předseda vlády a ministr vnitra Hamáček, je nedůstojné. Oni mu vyčítají, a to je moje další otázka, pane Bašto, Michalu Semínovi vyčítají antisemitismus. Já jsem jeho některé články četl a přiznávám, že ne všechny, ale některé, a nic antisemického, na rozdíl od jiných politiků, například Adama Bartoše z Národní demokracie, tak nic antisemického jsem tam neviděl. Tak kde, prosím vás, ten jeho antisemitismus vzali? Já to jsem nepochopil taky. Já v tomhle samozřejmě nejsem úplně nestranný, protože mimo jiné s Michalem Semínem
jsem v redakci časopisu My, kam přispívá on a kam přispívám i já, ale jako četl jsem jeho články, jeho vyjádření, další záležitosti, které se týkají toho, co psal třeba o rodině. Byl jsem na několika debatách, které byly mezi levicí a pravicí, to byly hovory na levici, na pravici a podobně, a to jako není antisemita. Já si to taky myslím, zeptám se. Myslíte si, že zaprvé teda při té první volbě, a to je velká smůla, měl pan Semín z potřebných 89 hlasů, měl 83 kladných hlasů, takže mu chybělo 6 hlasů a bylo by hotovo. A domníváte se zaprvé, že v té druhé volbě bude zvolen, či nebude, anebo zda to povede až ke vládní krizi ze strany ČSSD a pana Hamáčka a k vypovězení koaliční smlouvy, anebo pan Babiš v podstatě uhne a dá svým poslancům befel nevolit Semína. Tak těch možností je několik, ano. Přesně jak jste je vyjmenoval, ale celá ta aféra je dělaná proto, aby v tom druhém kole neprošel. To je zcela evidentní. Ano. Protože prostě v okamžiku, kdyby měl projít další nominant SPD, tak se kruhy, které třeba Miloš Zeman nazývá Pražská kavárna, prostě zhroutějí, že jo, duševně a nervově, protože by to zase jako měli, začnou hovořit o tom, která je narušována svoboda slova a další věci. Takže celá ta aféra je v první řadě snaha zabránit zvolení, protože je prostě těch 83 hlasů vyděsilo. Ano. To je za prvé. Za druhé je to samozřejmě taková věc, která, když jako někdo volí v tajné volbě, tak nemůžete, tak je totálně nesmysl říkat, že prostě když má poslanecká sněmovna 200 členů, tak že těch 83 bylo taky z hnutí ANO. Jako jak to vědí? Že jo? Oni tam psali prostou konců, matematikou. No dobře, tak jako matematika, jako, a co když ho volil někdo z ODS, že jo? Nebo stopky, že jo? Nebo stop 09, nebo, jako to má stejnou logiku. A konečně za třetí prostě je třeba vyvinout tlak na Andreje Babiše ze strany sociální demokracie, protože jako tady máme demonstrace, tady máme hlasování o nedůvěře vládě a další záležitosti, tak jako nelze z mnoha důvodů říct, že my se připojíme k tomuhle, protože copak, že jo, když se pak do té sněmovny třeba ti sociální demokraté nedostanou, no tak se to dělá takhle prostě zezadu, tak se zvolí taková záminka, která se jmenuje Semín a jeho volba, a teď je to prostě postaven tak, že když Michal Semín projde, tak za to určitě může hnutí ANO.
když neprojde, tak to bude zásluha sociální demokracie a jejich 15 poslanců. A jejich 15 poslanců. Další věc, teď v pátek, pokud se nemýlím, tak chce Petr Fiala, předseda ODS, chce vyvolat opětovné hlasování o nedůvěře vládě. On to sám prohlásil, že ví, že se jedná jenom o gesto a že i gesto prohlásil, teď ho cituji, prosím, má svůj význam. K tomu se vyjádřilo i hnutí ANO, které, teda Andrejem Babišem, který prohlásil, že jestliže mají sociální demokraty koule na to, aby vypověděli koaliční smlouvu, tak nemuseli hledat záminku u pana Semína, ale mohli to udělat rovnou, to za prvé. A za druhý mě zaujalo, a to je taky součástí mojej otázky, co tomu říkáte, vyjádření SPD Tomia Okamury, který řekl, že v případě prohlasování nebo v případě hlasování o nedůvěře vládě bude SPD hlasovat proti důvěře, to znamená o nedůvěře, ale ne kvůli hnutí ANO, ale právě proto, že považují sociální demokracii ve vládě za největší neštěstí pro současnosti pro tuto zemi. Tak by mě zajímal váš názor zaprvé na to, zdali si myslíte, že by to hlasování o nedůvěře vládě vůbec mělo nějaký smysl nebo nějaký účel, a za druhé, co si myslíte o tom vyjádření Okamury, že oni budou hlasovat o nedůvěře ne kvůli ANO, ale kvůli sociální demokracii. No, já jako hodně pamatuju. Já vím. Takže si pamatuju, a jako to je problém, že tady spousta lidí si není schopná vybavit ani události, ke kterým došlo před pouhými 10 lety. A před 10 lety bylo takovéhle hlasování o nedůvěře vládě, tenkrát Topolánkově vládě. Ano, pamatuju. Které bylo také z povinnosti opozice. Mám pocit, že Jiří Paroubek to odůvodňoval velmi podobným způsobem jako teď Petr Fiala. A co se nestalo? Ono to vyšlo. Že? A důsledky nakonec byly katastrofální pro všechny. Nejenom pro sociální demokracii. Protože od té doby jako se tahla docela slušná politická krize a vytvořilo to v podstatě podmínky pro to, aby šlo nahoru hnutí ANO. Takže ono se v pátek docela dobře může stát právě třeba kvůli tomu, že Tomio Okamura nebude proti vládě hlasovat kvůli Andreji Babišovi a hnutí ANO, ale kvůli Janu Hamáčkovi a sociální demokracii. No a pak se budou všichni divit. Já jsem teda přesvědčen, když zase z pouhé matematiky, že protože už KSČM prohlásilo, že při eventuálním hlasování o důvěře vládě vládu podpoří, a jsem zvědav na to, jak se zachová sociální demokracie. Právě protože tam jsou uvnitř i rozpory, protože část a členstvo, především stále zmizející členstvo sociální demokracie, nelibě nese koalici s Andrejem Babišem. A takže ono by to mohlo, pane Bašto, opakovat se přesně to, co stalo Jiřímu Paroubkovi, že on to zkusil z povinnosti, ono mu to vyšlo, ale on neměl už připravený krok B, a v podstatě nebyl schopen sestavit žádnou vládu. Tak, a přišla potom úřednická vláda, předčasné volby a tam to došlo k patu, 100 na 100. Víte, tohle je jedna z věcí, kterou si myslím, že kdyby se věci nazývaly pravým jménem,
tak by to bylo jasnější, ale kdo by se některým krokům vyhýbal. Já jsem si to uvědomil při studiu, když jsem něco potřeboval napsat o první republice, tak ten termín úřednická vláda je právě z té první republiky. Ale to přece nikdy nebyla úřednická vláda. To byla vláda Tomáše Garrigua Masaryka. Stejně tak jako tyto úřednické vlády jsou, buď byly vlády Václava Klause, nebo Miloše Zemana. Přesně tak. Takže jako já ty, kteří si s tím hrajou, nechápu. Takže jak oni dají Miloše Zemanovi možnost, aby zase sestavil svoji vládu. To je velmi... V tomhle asi na to působí ty vedra. No, jistě, ale zase na druhou stranu. Teď se podívejte na to, jak jsou docela velké demonstrace Milion chvílek, které požadují odstoupení Andreje Babiše kvůli střetu zájmu. Už si všimněte, už nehovoří o Čapím hnízdu, to se jako by vypařilo, to už tam moc není. Teď je to střet zájmu. Je to proti ministerstvu spravedlnosti. A ty audity, ale ty audity jsou v podstatě jenom obsané udání Pirátů a Transparency International, aby se k ním ta druhá strana mohla vyjádřit a teprve potom na základě porovnání obou těch faktologií, těchto různých zpráv, by byl vydán ten závazný audit. No, to je právě ten problém. Víte, my máme, to je prostě ono, se to projevuje právě v těch slovech, v tom názvosloví. Jestliže někdo sám sebe nazve demokratický blok, tak je to velmi jasný příznak toho, že to nejsou vůbec žádný demokrati. Protože kdyby demokrati byli, tak se tak nemusí nazývat, aby všechny přesvědčovali, že demokrati jsou. A oni netuší, že nejenom v právu, ale i v demokracii už od dob římských platí to staré audienda et altera pars. Nechť je slyšena i druhá strana. Zatímco oni uvázli někde v těch 50. letech, kdy prostě kocouzení stačí obvinění. A takhle fungují média, ale takhle dneska fungují i ty politici. A takhle fungují ti organizátoři těch demonstrací. Bohužel, protože teď si asi tak říkám, my jsme pamětníci oba, co si mu povídat, jsme přibližně stejně staří, nebo stejně mladí, tak si pamatujeme velice dobře, za co jsme demonstrovali. Vy jste nakonec potom byl ve vládě, byl jste ministr, nejdřív jste byl náměstkem pro BIS a potom ministrem vnitra, velvyslancem v Ruské federaci na Ukrajině, takže toho v té politice máte za sebou hodně. Ale, pane Bašto, o co jsme my, naše generace, usilovali v 89. v tom listopadu a pozdějších dnech? Co tam bylo hlavním heslem? Svobodné volby. To se opakovalo. Pluralita názorů a svobodné volby. Já sám jsem dělal nespočet plakátů, kde to bylo tato hesla napsána. Vysvětlete mi, pane Bašto, jako zkušený politik, životem velmi zkušený člověk, co vlastně chtějí ti, co demonstrují v rámci těch Milion chvílek pro demokracii. Oni chtějí znevážit, zrušit, vynulovat svobodné demokratické volby, nebo co vlastně chtějí? Já je totiž nechápu. Já je chápu. No, to je jako politologové tohle stadium nazývají postdemokracie. Ono je to prostě tak, že přichází to k nám nikoli z východu, jako kdysi, ale ze západu, že jo. A je to takový návod, protože volby jsou samozřejmě v pořádku, když dopadnou tak, jak ti,
kteří tvoří ten deep state, ten hluboký stát, se rozhodnou. Viděli jsme to docela hezky na tom, když se měla schvalovat ústava Evropské unie, jak nutili ty státy, které ji nepřijali, aby opakovali Irsko třeba. Třeba Irsko, aby opakovali to hlasování. No a mezi tím prostě se za ta léta vyvinul ten institut těch barevných revolucí. Barevné revoluce znamenají, že demonstracemi na náměstí změním výsledek voleb. To je nejkratší definice a je úplně, a v tomto případě to je právě, to ukázalo třeba Slovensko, v tomhle případě je úplně jedno, jestli ty volby byly demokratické nebo ne. Ale prostě nám se nelíbí ten výsledek, takže půjdeme na náměstí a budeme demonstrovat tak dlouho, až tam nebude ten, koho my jsme nechtěli. První barevná revoluce v roce 2004, oranžová revoluce Kyjev. No, a dobře, tak tam proto měli docela slušný důvod, protože ty volby byly cinknutý. Což se prokázalo, a ten DAF si vynutil opakování voleb, což je něco jiného, druhého kola voleb, což je něco jiného, než chtějí teď. Protože oni prostě chtějí, aby premiér a nakonec občas, jako tam zaznívá i to kolem Miloše Zemana, i prezident, který vyšel z těch voleb, tak odstoupil, protože oni si to přejí. A chtějí tam ustanovit ty politiky, kteří jsou v pozadí a jsou tam vidět. No. Je tam vidět na těch demonstracích pan Kalousek, je tam vidět pan Bělobrádek, je tam pan Pospíšil, všichni z toho takzvaného... Já ještě čekám, kdy tam přivedou pana Poslta, aby tam měli aby tam nějakou figuru, nějakou personu. Ale pane Baš, to, co říkáte tomu, že na těch demonstracích jsou i vrcholní představitelé sociální demokracie, vládní sociální demokracie, bys nově navržený ministr kultury panu Staňkovi Šmarda, který se vyskytoval na těch demonstracích milionů chvilek. Tak to mě už vůbec hlava nebere. On má být jmenován ministrem vnitra vlády, kde je premiérem... Minister kultury. Minister kultury, ale měl být jmenovaný ministrem kultury vlády, kde je premiérem Babiš. Ano. A on proti němu protestuje. Ano. A teď chce na Andreji Babišovi, aby přesvědčil prezidenta, že pan Šmarda má být ministrem kultury. Takže aspoň vidíme tu nesmyslnost. Ale... Ne, tak tady hlavně vidíme tu základní věc, která tu je, že v momentě, kdy začnete zpochybňovat výsledek demokratických, férových voleb a je úplně jedno, jakou záminku si proto vezmete, tak už to není demokracie. Už je to, jako to slovo postdemokracie je mírný. Já tomu říkám natvrdo. To je návrat k nacismu. Protože 30. Fašismu. Tam chybí ten nacionalistický. Fašismu. Vemte si, jakým způsobem se dostal k moci Benito Mussolini. Jo, pochodem na Řím. Ano. Jakým způsobem se dostal k moci Adolf Hitler. Vytvořil si SA-many, ty narušovali všechny schůze opoziční, z podstatě tak zestrašili, vystrašili. A dostal se ale nakonec, na což se zapomíná, že jo, tak se k té moci dostal ve volbách. Dostal se akorát ve volbách, zastrašili ty opozice. A pak udělal to, co lidé, kteří tímhle způsobem postupují, dělají vždycky, další volby zrušil. Ano, zrušil další volby, přesně tak. Takže já ten postdemokratický, to je dost míněné, jak se sám říká, já tomu říkám, že to je nástup
30. let a fašismu. Protože jestliže má DAF určovat, koho chce mít v čele, tak to není, a dokonce, a to je další moje otázka, pane Bašto, Tomio Okamura prosazuje přímou demokracii, to znamená přímé volby a tak dále. Ale představte si, že někdo, nějaký takový člověk, označil těch milion chvílek jako výraz přímé demokracie. A já to považuji za prvé manipulativní, za druhý za naprosto neznalé věci a za třetí to považuji za neskutečně hloupý názor, protože jestliže tam bylo podle policejních odhadů na tom Václaváku 50 až 70 tisíc lidí, je to hodně, žádných 120, tak je to zlomek voličů, kteří byli u těch voleb a rozhodli právoplatně. Takže o přímou demokracii se vůbec nejedná, ta má určitá pravidla, určité zvyklosti. Ano. A tohle to je jenom řvoucí dav pavijánu, jak to krásně nazval 25. dubna na Václaváku Ivan David. No, tam je, jako je třeba to vidět právě z pohledu těch voleb. Když budou úspěšní, tak se jim povede na tom náměstí shromáždit 1 nebo 2% volič. Ano, maximálně. Maximálně. Dobře, ale jako já tam nechápu ještě jednu věc, kromě tedy toho, že by pak ty další volby nějakým způsobem zrušily a zavedly nám tu něco, nevím co, tak si prostě představte, že se jim to povede. Že k 17. listopadu... Ano, oni to tak počítají. Dosáhnou toho, že Andrej Babiš jako premiér odstoupí, čili padne vláda. A co dál? A Miloš Zeman bude jmenovat svoji vládu. Není teda úplně jasné, ale klidně v ní zase v jejím čele, pokud ještě to bude mít chuť snášet, bude Andrej Babiš. A on už to Miloš Zeman řekl. Ano, dobře, já jenom říkám, ano, protože tam musíme počítat s tímhle. A můžou se domluvit a budou předčasné volby. A jak dopadnou? V příštím roce. A dopadnou stejně jako ty minulý, akorát, že tam nebude TOP 09, nebude tam sociální demokracie, možná tam nebudou lidovci, starostové, že jo. ODS bude mít problém, protože tam bude Trikolóra. Piráti, kteří teďko nám dali najevo, že nejsou žádný piráti, ale že jsou zelení, že jsou strana zelených, protože vstoupili v Evropském parlamentu do frakce zelených, tak taky ztratí plné vinnosti, takže kdo ví, jak v těch volbách dopadnou. A ty 1-2% těch, kteří podporovali pád vlády na těch náměstích, je nezachrání. Žádný z těchto, o kterých jsme mluvili. Takže budeme ve stejné situaci, v jaké jsme teď, jenom s tím, že lidi budou daleko, daleko znechucenější. Ale to všechno bude platit pouze za předpokladu, že pořád ještě bude ekonomická konjunktura. Zatím je. Představte, že nebude. A podle všech, třeba pana profesora Staňka, nebude. A když se sečte ekonomická krize s naprosto avanturistickým jako rozehráním ústavní a politické krize, tak z toho nemůže vzejít nic dobrého. Dobré, ano. Je to pravda. Navíc tyhle ty lidi tam požadují, aby Babiš se zbavil Agrofertu a já nevím, co ještě, ale oni si neuvědomují, že tam má zaměstnaných 35 až 40 tisíc lidí v tom svém impériu. A s rodinnými příslušníky to může dělat 100-120 tisíc lidí. Kdyby vyslyšel pan Andrej Babiš, a není to mojí šále kávy, ale respektuju výsledky voleb, kdyby je vyslyšel
a rozpustil ten Agrofert, no tak 140 tisíc lidí přijde o práci. To si to tihleti lidi, kteří mnozí z nich jsou u něj zaměstnaní a protestují tam, neuvědomují. No, tam je jako ještě pár dalších věcí. Takže máme Lex Babiš, ano, o kterém jsme se najednou dověděli, že vlastně neplatí, protože měl být jiný. Takže dá se očekávat, že bude tlak na to, aby teda do politiky nevstupoval nikdo, kdo je bohatý. Asi ano, ale podívejme se, teď i pan ministr Toman, a ten není z jeho strany, ten je ze sociální demokracie, tak je stejně tak velkým pobíratelem evropských dotací do zemědělství jako Andrej Babiš. A tam je, a proč proti němu nikdo nedemonstruje? Tam je základní problém v těch dotacích, že jo. Protože ty dotace, jak se ukazuje, tak mají jenom dvě funkce. Ta první pozitivní, teda v uvozovkách, je, že jsou korupčním nástrojem. Ano. A ta negativní, taky v uvozovkách, je, že je to nástroj k vydírání těch, kteří ty dotace pobírají. Čili tady nezbyde prostě nic jiného, než po dalších volbách v Čechách, teda v České republice, prostě označit jakékoliv pobírání evropských dotací za věc nežádoucí, která jde proti zájmům České republiky. Pak ale nemá vůbec smysl, abychom tam setrvávali. Protože v současné době všichni příznivci z demobloku, příznivci Evropské unie a rozšiřování. Evropská unie má strašně moc problémů, strašně moc korupcí a všeho možného negativního. A tito lidé říkají, čím, třeba Timmermans, ještě více Evropské unie, ještě více tvrdší podmínky, ale pokud by nebyly ty jediné nástroje, které drží ty státy v Evropské unii, že jim vrací část svých peněz, které tam musí odevzdávat ve formě dotací, pak by nemělo smysl v té Evropské unii zůstávat. No, anebo se to musí nastavit jinak. A nebo se to musí nastavit jinak, o to se teďka snaží právě ty nově zvolení národnostní nebo vlastenecí europoslanci. A mě těší, že se tam dostali i dva takový poslanci, kterým věřím, za SPD, pan Ivan David, vy ho znáte osobně dlouho, ano, a pan generál Hynek Blaško. A jsem zvědav, kdy tadyhle ti sluníčkáři, ta pražská kavárna, kdy, a už začali, na ně začnou kydat kýble špíny jenom protože jsou to vlastenci. Už jsem tady zaznamenal nějaké... Třeba je milion chvilek zahrne a budou je vyzývat k tomu, aby rezignovali. Ano, vůbec bych se nedivil. Ivanovi Davidovi je vyčítáno, že byl ve vládě Miloše Zemana. Generálu Blaškovi je vyčítáno, že je to proruská guma a přitom on studoval ale tu vysokou vojenskou školu v Bundeswehru. A byl s velitelem spojeneckých sil českých jednotek v NATO. Takže tato, ale stejně se to na něj, jenom protože to je SPD, stejně to se děje ve všemi vlasteneckými stranami, které uspěly ve volbách do Evropského parlamentu. Ale vraťme se k těm videům chvilkám. Pane Bašto, prosím vás, jednu věc vysvětlíte mě i posluchačům. Hlavou těch milionů chvílek je jakýsi nedoštudovaný zběhlý student, 25-letý Mikuláš Minář. Jenom, já jsem se na to ptal, jenom ta obří plazmová obrazovka, její pronájem, stojí kolem 50 tisíc na hodinu, pokud je to komerční pronájem.
Vemte si jenom ozvučení. Já když jsem se bavil s Okamurou, kolik ho stálo ozvučení 25. dubna, tak mi říkal, ani se na to neptej, to byly strašný peníze. Kde na to ti lidé berou? Oni tvrdí, že si to zaplatí jedno ty demonstranti. Ale podle mého názoru ty lidé, co tam posílají na ten jejich účet, to nemůžou zaplatit. Kdo je vlastně platí? Kdo je řídí? Na to se ptají všichni a nedostali odpověď zatím. A to si myslím, že v tomto případě je klíčové prostě třeba sledovat stopu peněz. Jako ono k tomu dříve nebo později dojde. Ono, já jsem slyšel, když si se někde na nějakém vystoupení bavil Šimon Pánek, to je ředitel člověka v plísni, já tomu říkám v plísni, který teda dostává ohromné peníze, tato neziskovka. A on říkal, že oni si navzájem přeposílají, půjčují a tak dále peníze. Takže je docela možný, že někdo z těch státních neziskovek přeposílá peníze a samozřejmě to je i ze zahraničí, protože toto je zřízený ze zahraničí. Takže jako je to takový docela zajímavý, že ze státního rozpočtu, který schvaluje tato vláda, jdou peníze na demonstrace proti této vládě. Tak, moje další otázka. Kdybyste byl ve sněmovně a podařilo se tam prosadit projednávání obdoby amerického zákonu FARA, zvedl byste ruku proto, aby všechny neziskové organizace placené ze zahraničí nesly oficiální název cizí agent, jako to mají ve Spojených státech? Samozřejmě. Protože tyhle věci je dobré vědět. Ano. Ono, ten zákon je tam tuším od roku 38. Ano, 38. Takže má své opodstatnění. Tento zákon přijmuli i takové země, jako třeba Maďarsko, Ruská federace. Izrael to má delší dobu. Ano. Takže jako je to věc, o které je samozřejmě dobré jednat a vyvozovat z toho důsledky. Já v tomto případě prostě si myslím, že politické neziskovky by neměly být placeny z rozpočtu. A v okamžiku, kdy jsou placeny někým jiným, třeba ze zahraničí, tak by tam mělo být naprosto jasně řečeno, teda kým, protože od toho se také dá odvodit to, co chtějí. Přesně tak. Teď poslední takové téma bych rád otevřel, a to je vznik Trikolory, jste se zmínil, Václava Klause mladšího. Abych se vám, pane Bašto, přiznal, když ODS vyhodili těsně nebo v krátké době před evropskými volbami člověka, který měl největší počet preferenčních hlasů v celé ODS, tak jsem si říkal, tak to si Fialo pěkně nadělal do bod. Protože teď jsou evropské volby nebo volby do Evropského parlamentu a největšího koně, i když nekandidoval, vyhodíš. Ale k mému překvapení ODS se stala druhou, co se týče počtu mandátů, nejsilnější politickou stranou v České republice, protože ANO mělo 6 mandátů, ODS měla 4 mandáty. To znamená, si polepšila. Můžete vysvětlit, proč k tomu došlo? Já jsem čekal spíš opak, že to rozčilení voličů ODS s vyloučení jejich největšího koně Václava Klause mladšího, takže se proti ním postaví a opak byl pravdou. Oni posílili. Můžete to nějak vysvětlit? Proč tomu tak asi je z vašeho pohledu? No, protože se těch voleb účastnilo necelých 30% voličů. Takže v tom případě tam šli lidé se zájmem o politiku a
nebyli tam vlastně potenciální voliči Václava Klause mladšího a Trikolóry. I když, no přesně. Ale já jsem si myslel, že ti voliči, kteří... Já jenom chci říct, že v tomto případě voliči ODS, kteří šli k evropským volbám, tak nebyli ti, kteří by stáli za Václavem Klausem mladším. A nebo možná i byli, ale jsou to pořád ODSáci ještě. Ano. A tak řekli, Klaus tam nekandiduje, tak teď to dáme ODS a až bude kandidovat, měl by kandidovat podle jeho slov už příští rok v krajských volbách, no tak mu to hodíme. Ale zeptám se vás ještě, protože jste pamětník, pamatujete se na Sarajevo? Ano. Po Sarajevu, když se vrátil Václav Klaus, tak výzkumné agentury ohromný propad preferencí ODS. Vystoupil Václav Klaus a řekl, nás nic neporazí, jedeme dál a mávnutím kouzelního proutku ty preference vylítly hodně nahoru. Není možné, že ti straníci ODS, že takovéto průšvihy je semknou, naštvou a o to víc se zatvrdí? Je to docela možné, já si na to tenkrát pamatuji, protože to byly předčasné volby, které byly v roce 98, že jo? To Sarajevo se stalo v roce 97. Výsledek toho pak bylo nejenom vítězství sociální demokracie ve volbách, ale jako velmi dobrý výsledek ODS, která byla jenom o 2% za sociální demokracii, a opoziční smlouva. Ano, vznikla opoziční smlouva. Takže tam se ukázalo jako docela přesně jedna věc, že pokud jde o vnitřní politiku u nás, tak lidé prostě nemají rádi podrazy. Takže to, co tenkrát provedli ti nejbližší straníci, jako Ruml, Pilip a dal Zelenec Václavu Klausovi staršímu, tak vedlo k tomu, že se zvedla, že se vlastně zvedl jeho volební potenciál na předchozí úroveň. Takže jako ona, ta politika je velmi složitá, ale tenkrát také byli trošku jiní voliči. To je taky jiná pravda. Generace. Ano, jiná generace. Opoziční smlouva, když už jsme na ně narazili. Někteří ti odpůrci opoziční smlouvy tvrdili, že to byl československý nebo český vynález, já nevím, co ještě. Já jsem si na to koukal do historie tehdy, když jsem o tom psal, ono to vůbec nebylo. Náš vynález to je celá běžně ve Velké Británii. A ten název opoziční smlouva byl převzat Syrska, přesně tak. A jak se díváte vy na opoziční smlouvu? Tenkrát vysvětloval jak Václav Klaus, tak Miloš Zeman, že to bylo, politika je umění možného, že to bylo jediné možné řešení, jak by mohla vládnout menšinová vláda sociální demokracie, protože s ní nikdo nechtěl jít do koalice. Václav Klaus byl na tom stejně. Takže jak se díváte po letech na fungování? Vy jste tam byl v době opoziční smlouvy. Já jsem byl v té vládě. Menšinové. Jak se na to díváte teď po letech? Jako bylo to, politika je umění možného a bylo to jediné řešení. Jako za opoziční smlouvu nemůže ani Miloš Zeman, ani Václav Klaus starší, za to mohl Jan Ruml. Ano.
svou neústup. Protože tam samozřejmě existovalo více variant a jedna z nich by bývala byla součástí lidovců a tenkrát tedy pana Luxe, Josefa Luxe, ale to zhatil právě Jan Rumel. Takže jako... Ale projekt to byl v podstatě úspěšný, protože opoziční smlouvy dovládl Miloš Zeman až do konce a v podstatě, když to máme v historii České republiky, tak žádná pravicová vláda nevydržela celé volební období, na rozdíl od sociální demokracie, která to vydržela minimálně 3. No, to je další věc, že jo, konec konců, na konci té opoziční smlouvy získala levice 111 hlasů. Že to tenkrát z toho Vladimír Špidla udělal vládní koalici, která měla pouhých 101 hlasů a byla velmi nesourodá, to je něco jiného. To je něco jiného, to bylo neštěstí. Poslední otázka v této první hodině. Pane Bašto, jako zkušený politik, myslíte si, věštění z koule křišťálové teď, jo? Myslíte si, že politická hvězda Andreje Babiše bude zářit i delší dobu, anebo to spíš bude taková kometa, která tady zazářila, zapadla a odejde z politiky? Ano, tak jako podívejte se, momentálně vládne, nebo je ve vládě, ono nakonec i v té Sobotkově vládě byl nejvýraznější osobou přes 6 let. To není kometa. Koukněte se zpět, kdo vydržel 6 let. To je pravda. Takže kometa to... No tak vemte si Haleyova, kometa tady lítá už několik tisíc let. Je dobře, ale jo, když si budete brát jednotlivý premiéry, tak 6 let vydržel jako premiér Václav Klaus starší. Miloš Zeman vydržel ty 4 roky, ale skončil sám bez tohohle. Pak nikdo z těch dalších více k jedno volební období nevydržel. Ne. Protože oni se premiéři, kteří vydrželi ty 4 roky, jako dají taky spočítat pomalu na prstech. Ano, nebylo jich moc. Nebylo jich moc. No. Ale je pravda, že žádný, no ne, to bych, ale zase, když se třeba podívám na to, čím si musel projít Václav Klaus starší, konec konců i Miloš Zeman ze strany médií. U Václava Klause to bylo, nejdřív byli na jeho straně, pak byli proti němu. U Miloše Zemana to bylo jasné, byli proti němu. A u Andreje Babiše je to taky jasné. To též jako u toho Miloše. Je fakt, že tady se k tomu jako ani Václava Klause, ani Miloše Zemana se nepokusili trestně stíhat. Tadyhle v tom jako ta naše doba je drsnější. Ono se tak, jak jste říkal, změnilo voličstvo, změnila se politická kultura, změnil se i v podstatě společenský systém. Ale o tom si povíme, pane Bašto, po přestávce, teď se půjdeme občerstvit. A vy, vážení přátelé, po přestávce můžete moc psát SMSky a volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756 a klást panu Baštovi otázky.
ale to až ve 8:45. Máme po přestávce, vážení přátelé, a já znovu opakuju, můžete psát dotazy na současnou politiku na pana Baštu na telefon 731 720 756. Mám tady první SMS-ku, ptal se Lubomír Ajmut, píše, zdravím, nejezdili mladí kádři socdem náhodou na stáže a školení do USA? Samozřejmě, že taky. Já jsem to teda nevěděl, ale jezdili tedy. Jezdili. Ano, ano. Tak, mám tady další SMS-ku a ta se zná. Dobrý večer, dnes se ve sněmovně rozhodlo, že vznikne nová organizace, v jejímž čele bude stát poslanec ANO, bývalý brankář Milan Hnilička. Bude to organizace, která bude řídit sport. Bude mít asi 80 zaměstnanců, roční rozpočet 50 miliard a budou rozhodovat o tom, komu dají peníze. Pane Bašto, nemyslíte si, že to je naprosto zbytečná organizace a jenom trafika pro nějaké zasloužilé mistry sportu? Ptá se posluchač Marian. Já to jako se přiznám, že tohle není záležitost, která, o kterou bych se příliš zajímal. Jenom obecně o té agentuře, která má být pro sport, se jedná minimálně rok, možná dva. A nějakým způsobem je do toho třeba vnést systém a pořádek, protože těch skandálů s tím financováním bylo přeci jenom příliš. Já jsem si vzpomněl na nějaké případy, ve kterých figurovaly náměstkyně ministrů a podobně. Takže já bych asi počkal, jak se to rozeběhne a jak to bude fungovat. Ano, to, ten návrh tady, tak ale k tomu se ještě vrátíme, vemu telefonát teď. Tak, dobrý večer, slyšíme se, teď si musím vybrat ty sluchátka. Dobrý večer. Zdravím. Vážený pane Kapale, u aparátu je Petek z Podolí. Zdravím. Zdravím váženého pana Baštu. Dobrý den. A měl bych dvě otázky, jestli můžu. Ano. Položím otázky obě a potom začnu poslouchat. Otázka první, vážený pane Vašto. Vzhledem k tomu, že vás nepovažuji za klasického převlékače politických dresů, není vám přece jen trochu líto, že jste opustil sociální demokracii a zdali tato strana má ještě vůbec nějakou šanci na sebereflexi a sebeschopení, otazník. A druhá otázka, prosím pěkně, hnutí BOS, má něco společného s panem Robejškem? Děkuji předem za odpovědi, děkuji za hezký pořád a odplížím se poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Já děkuji za otázku, takže odpovím na tu první. Já jsem byl v sociální demokracii 25 let. Byla to první politická strana, ve které jsem byl, ale prostě některé věci už jsem nedokázal zkousnout. Takže jako mě to... A navíc ten styl práce, který jsem zažil právě v poslední době, kdy jsem se společně s kolegy ze své organizace jakožto řadový člen snažil aspoň nějakým způsobem korigovat to, co se děje, upozorňovat na spoustu věcí a bez toho, že by na to byla nějaká reakce. Takže jako to mé rozhodnutí dozrávalo minimálně 3 nebo 4 roky. To mohu potvrdit, my jsme se tady o tom bavili už asi před 2 lety. A druhá otázka? A druhá otázka, ne, nemá to nic společného s panem Robejškem, ten tuším měl, jmenovalo se to Rozumní. Ne, ne, Realisté. Nebo Realisté. Rozumní je pan Petrák. Jo, ano, ano, ano. A jako hnutí BOS je opravdu tak trošku profesní záležitost. Já vždycky při těch
předvolebních shromážděních jsem říkal, podívejte se, když se vám někdo bude bušit v prsa a říkat, že je vlastenec, tak se podívejte na naše členy, kteří to dokázali mimo jiné tím, že věrnost této republice přísahali. A některým těm starším se to povedlo dokonce třikrát. Můžete říct aspoň nějaká jména, kdo je předsedou toho hnutí? Ladislav Petráš, plukovník, teda odborník na armádu. Já, když jsme měli tu kandidátku, tak já jsem byl lídr kandidátky, ale za sebou jsem měl třeba pana generála Josefa Prokeše, ze Slaného tuším. Byl tam, pak tam byl bývalý nejvyšší letec Varšavské smlouvy se svými asi 194 cm, Miroslav Chocholáček a podobně. A byli tam právě na kandidáce i lidé, kteří pracují u záchranky a hasiči a další. Takže jako já jsem jistým způsobem, protože jsem před těma téměř 30 lety začínal na předchůdci dnešní BISky, tak jsem do toho tak trošku zapadal taky. Byť teda hodnostně jsem byl samozřejmě hluboko pod něma. To dodám. Jakou jste měl hodnost? Majora. Majora. Tak, mám tady další dotaz. Pane Kapale, jestli pak víte, že Javorová Udlichová na Vásováku zpívala pro miliony chlívek. Tak také jsem z toho byl štajf. Otázka pro pana Baštu. Co říkáte na další prolomení Benešových dekretů? Petr Vogatisburg. Ale nejdřív vezmeme telefonát, pak se k tomu vrátíme, k této otázce. Takže ten telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit? Stište si rádio a můžete hovořit. Ano, stište si rádio a můžete hovořit. No, můžu mluvit už. Ano, jste ve vysílání. Výborně. Tak prosím vás pěkně, já vás strašně trhaně slyším, ale já teda budu mluvit bez vaší odezvy, jo, protože to je mizerný v tom rádiu nebo v tom telefonu. Vy jste tam probírali pana Semína, jo, ale já si myslím, že on všechny ty naše hloupé politiky zahnal do legrační situace. A řekl bych, že přímo do konce. Protože Hamáček svým prohlášením není politikem. Je to naprostý trouba. Zahnal ČSSD do kouta, jo? Ze kterého už není úniku. Navíc hlasování je tajné. A pak co se asi může stát? Za prvé opozice, která chce pád vlády, toho může využít, jo? Pokud s pádem vlády, to ovšem myslí vážně. A bude volit Semína. Potom nastane pad vlády. A co se stane dál? Teď se ukáže, zda to ČSSD myslí vážně s tím pádem vlády a to je její konec. A nebo se ukáže, a teď se taky může ukázat, zda to demoblok myslí vážně s tím pádem vlády a pro jejich značnou většinu, třeba pro TOP 09 STAN nebo Lidovce, to může znamenat taky konec. No a nyní ty oba útvary, ČSSD a Demoblok, se mohou dokonale zesměšnit, ať udělají cokoliv. Nebuď se ukáže, že to jsou jen psi, kteří štěkají a všem nekoušou. Mají jen jedinou malou šanci nezvolit Semína. Ovšem, to je totéž. Pro Demoblok to znamená, že štěkají, ale nekoušou a s pádem vlády to nemyslí vážně. A jsou to jen hloupí troubové a jen štěkaj a štěkaj. Jsou to prostě šachy, čeští šachisté. No a co udělá Babiš? Ten je použije jako mokrý hada na podlahu. A podle mě právem. Jo, děkuju, budu poslouchat. Díky, tak pane Bašto. No, já už jsem to říkal předtím, že to, co předvedl Jan Hamáček právě v tomto případě, tak je velmi nedůstojné a nedomyšlené. Máte pravdu, jako kdyby
se Demoblok rozhodl, že zvolí Michala Semína, tak by se ukázalo, nakolik to Hamáček myslel vážně. Přesně tak, uvidíme, jak to dopadne. On se ale Andrej Babiš vyjádřil v podstatě tím, že hodil zpátečku a řekl, že už se svými poslanci mluvil, aby ho nevolili. Takže možná, že to je opravdu bohře ve sklenici vody. Hlasování je tajné, takže je to úplně... Jako, jo, to je... Mimochodem, to byla jedna z věcí, která mě v rámci sociální demokracie vadila, protože i když bylo hlasování tajné, tak vždycky se nějak vědělo, kdo jak hlasoval. Ano, tak zaprvé oni se někteří přiznávali a někteří to vyredukovali, i když to mohlo být nějak jinak. Je to jedno, ale mě by spíš zajímala jiná věc v návaznosti, co říkal ten náš pan posluchač. On měl ve své podstatě pravdu. Oni tím, myslím sociální demokracii, si nad sebe pověsili Damoklův meč. Protože ať to dopadne to hlasování u panu Semínovi, a znova říkám, je to rada ČTK, není to žádná vysoká nějaká exponovaná funkce. Ona je důležitá, ale v podstatě... A nikdy to nikoho nezajímá. Nezajímá, přesně tak. Tak ať to dopadne, jak to dopadne, tak vždycky bude na vině sociální demokracie. Když to dopadne a nebude zvolen, tak se bude opozice říkat, podívejte se, oni diktovali vládní straně ANO a to mají 15 poslanců a ANO 78. Když to dopadne, takže pan Semín bude zvolen třeba Demoblokem a SPD a někdo s ANO, tak budou komunisti, jo, a budou muset ČSSD z toho vyvodit důsledky. Oni opravdu tím letím, pan Hamáček se ukazuje jako velice špatný politický strateg, pane Vašto, co říkáte na tohle? No, tohle, já jsem to říkal už předtím, že si to vysvětluji jenom těma horkama. Ano, i protože normálně uvažující člověk by tohle to neudělal, je to tak. Tak teď k tomu, k té SMS-ce. Pane Kapale, jestli pak víte, že Javorová Urlichová na Václaváku zpívala pro milionový chlívek. Také jsem z toho byl štajf. Otázka pro pana Baštu. Co říkáte na další prolomení Benešových dekretů? Petr Vogatisburg. Myslíte tím teď, jak přiznali, tuším, že hrubý rohozec Walderodem. Walderode, ano. Taky mě to docela zarazilo a budu zvědavý na toto zdůvodnění. Já se domnívám, protože to byl nějaký krajský soud, a takže asi ti odpůrci, tedy stát, může dát, přeci ještě to není, to je rozsudek první instance, tak se můžou odvolat přece ještě k nejvyššímu soudu. To se dělo i v těch předchozích případech několikrát a já se jako si myslím, že samozřejmě tohle jsou pokusy, které se budou opakovat a jako mám takový pocit, že by tady ta argumentace z naší strany měla být velmi podložená a tím pádem by se jasně řeklo, že ne. Přesně tak, já si taky myslím, že by neměly být položený Benešovy dekrety a bylo by to další po Václavu Havlovi a Karlu Schwarzenbergovi další prolomení Benešových dekretů. No a pak kde to jsme? Když si děláme zákony, které se nedodržují. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Ludvík, SPD Šumperk. Měl bych asi tři takové lehké otázky. Za prvé na vás, pane Kapale, samozřejmě vás zdravím a i pana Baštu. A chtěl bych se zeptat, kolik si myslíte, že podporovatelů nebo zaměstnanců pana Babiše, Agrofertu, je na těch demonstracích v Praze. Protože já si myslím, že to je minimum, že opravdu všichni ví, že o co tady kráčí
a že by přišli o místo. Za druhé... Já si to myslím taky, máte jasnou odpověď. Za druhé bych se chtěl zeptat pana Bašty, jestli si myslíš, že sociální demokracie zanikne, nebo jak to s ní vidí. A za třetí na oba dva, jestli si myslíte, jak to dopadne. Takové věštecké otázky. Děkuji. Ano. Dobře, díky. Naschle. Takže já zkusím odpovědět na tu otázku kolem sociální demokracie. Víte, v okamžiku, kdy by sociální demokracie spadla pod těch 5% a stala se mimoparlamentní stranou, tak půjde nahoru. Protože ti, kteří způsobili to, co je teď, tak odejdou. Možná. Možná, ale jako to je... Já mám pocit, že s tímhle celá řada lidí třeba podobně se vyjádřil Jaroslav Foldyna počítá. Taky s tímto. Zeptám se na to Jaroslava Foldynu. Myslíte si, že on ho lanaří pan Klaus? Myslíte si, že pan Foldyna odejde ze sociální demokracie a dá se ke Klausově trikoloře? Já jsem si říkal, že kdyby to udělal, tak by popřel všechno, co celá léta prohlásal. No tak on řekl, že ze sociální demokracie zatím odcházet nebude. Jasně. A jinak odpověď na tu poslední otázku, jak to vidíme do budoucna, no tak jsme o tom malinko mluvili v té první části. Ono bude asi velmi záležet na tom, jak se bude vyvíjet ekonomika. Protože ten základní problém, který je vždycky, že když začne ekonomická krize, tak to, co teď můžeme považovat za poněkud úsměvné, to znamená to v politickou krizi nebo náběh, to zatím neúspěšný nebo snahu, neúspěšnou snahu o vyvolání ústavní krize, tak potom najednou se může dostat do daleko nebezpečnějších obrátek. Tak máme, já ještě odpovím velice krátce, já si myslím, že je to bouře ve sklenici vody a dopadne to, v podstatě to vyšumí. Pokud tam nebudou zájmy Evropské unie, která samozřejmě se staví proti Andreji Babišovi, ale uvidíme, jak ta nové složení toho parlamentu a nová komise, jak se k tomu bude stavět. Takže z českého hlediska si myslím, že to Andrej Babiš ustojí. To je můj dojem. Takže další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já nevím, zase se to nějak vazbí, takže nemůžu poslouchat, co budete říkat. A tak se pokusím vyslovit to, co chci. Předně vás všechny zdravím, posluchače taky. A chci říct, že v tom procesu Walderode figuruje taky Jan Ruml jako advokát souzené strany. A potom druhou poznámku, co mám, v Bruselu dneska protestovali čeští občané za to, aby Babiš odstoupil, že se za něj stydí a podobně. A ještě třetí věc, kterou chci říct, pokud se ČSSD nepamatuje, tak mě to vůbec líto nebude, protože tahle ta strana nikdy nepracovala pro zájem českých občanů, ale vždycky byla na straně cizáckých zájmů, takže se jí dostane jenom to, co si sraz zaslouží. Děkuju. Tak paní nepoložila otázku, jenom řekla svůj názor. No, ano, jako, že protestují čeští občané v Bruselu, no. Ano, jako je to takové zvláštní, trochu mě to připomíná to žalování u těch
někde u těch vrbiček, že jo. A stěžování si na toho doma císaři pánu. Ano, nehledě na to, že čeští občané, kteří jsou v Bruselu, tak ti dělají to, to jsou zřejmě pracovníci Evropské unie, si myslím. No, už... nevypadá to, že by to byli turisti, kteří jsou tam tak na návštěvě. Takže ti musí přeci hovořit tak, jak dostanou nařízeno. A protože Andrej Babiš jako zastánce V4 je neoblíbený, protože Evropská unie a to, co se děje milionů chvílek, tak to je taky útok proti V4, de facto ty lidé se to neuvědomují. Tak uvidíme, jak se k tomu postaví paní prezidentka Čaputová. To je další moje otázka. Co říkáte na paní Čaputovou a její v podstatě vstřícný postoj, teď hovoří její poradkyně, že Slovensko nikdy nebylo bílé, takže nevidí důvodu, proč by nemohlo přijímat migranty jiné než bílé barvy. Řekla poradkyně nebo asistentka, nebo já nevím, prezidentky Čaputové. Já nemám rád rasisty. A rasisti se projevují tím, že rozdělují lidi podle barvy pleti. Takže jako každý, kdo začne tímto způsobem argumentovat, tak v podstatě z mého pohledu je rasista. Rasista, přesně tak. Já se vrátím ještě k té otázce Petra, jak se podepsal z Bogatisburku. Co říkám na to, že Hana Udlichová zpívala na Václaváku pro milion chlívek, tak velice mě zklamala. Já považuji hudbu sourozenců Udlichových již 50 let za jednu z nejlepších stylů muziky, co hrajou tady u nás. Několikrát jsem byl na jejich koncertech a protože se nikdy nevyjadřovali, tak mě to překvapilo. Ale pane Petře, musíme si uvědomit ještě jednu věc. Jak Petrovi, tak Haně Udlichovým už je hodně let. A jejich koncerty jsou míň a míň časté. Peníze se hodí pro každého, hlavně když jsou v důchodovém věku. A ty zpěváci, kteří vystupují za milion chvilek, tak mají sakra dobrý ten odměny za to. Já nevím, jak se to jmenuje. Honorář. Honorář, tak honorář. Tak asi. Jinak mě to taky mrzelo. A ta druhá věc, kdybychom brali všechny zpěváky podle toho, tak bych nemohl hrát žádnou písničku skoro. Protože ty zpěváci, stejně jako celá kulturní fronta, tak se řadí k těm, kdo jsou multikulti orientovaní. Takže ať si dělá, co chce, ale muziku mají krásnou. Pane Bašto, chcete něco? Ne, já si myslím, že takhle je to. Někteří hovořili o tom, když se dívali na tu sestavu, takže tam vystupují hlavně ti, kteří jinak moc slyšet nejsou. Ano, fakt je ten, že v našich mainstreamových rádiích ta skupina Javory, Hany a Petra Udlichových, je slyšet málo. Možná teď bude víc. Teďka možná bude víc, ano. A ještě se musíme to je možná také důvod. A ještě se musím uvědět jednu věc. Čím více se hrají v těch velkých mainstreamových rádiích, ti, kteří zpěváci, tím větší mají dividendy z těch agentur, které je zastupují, kterým se musí platit ty rozhlasy, ty rádia, stejně jako my, musíme platit OSE a Instagramu, tak platí i ty velká rádia, samozřejmě platí mnohem víc než my, takže to byl možná i ten důvod, jak říkáte, pane Vašto. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, pane Bašto, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já bych měl jsem dneska narazil na taky dvě zprávy a já bych chtěl znát pohled pana Bašty na to. Já nevím, jestli jste mluvili o paní Merklové, jak jela toho Zelenského na Berlíně, jak tam měla ten třes. Ještě nemluvili.
No, tak jestli by se pan Bašta vyjádřil o tom, ona teda potom v prohlášení na té tiskové konferenci dala vyhlášení, že to bylo vlivem toho, že neměla dostatek vody a že si vzala 3 skleničky a bylo to dobrý, jo. Ale mně to tam přišlo jako, že měla spíš takový ataku Alzheimera nebo něco takového. Prostě ona se tam třásla ne jako po nedostatku vody, ale to byl třes vyloženě jako člověka po Alzheimerovi, jo. Když tak, ať se každý na to podívá, je to teda fakt zarážející. A pak další, jestli by se mohl vyjádřit, Institut Evropské unie pro bezpečnostní studie připravil zprávy o migrační krizi v Evropě, v Evropské unii. V němž obvinil Rusko z toho, že vlastně napomáhá migraci. Jo, strašně absurdně, aniž by dal k tomu nějaký důkaz a tak dále, zpráva dále uvádí, že Moskva a teroristická skupina Islámský stát sleduje podobné cíle. Takže jestli by se pan Bašta mohl k tomu vyjádřit, že tohle mi přijde úplně postavený hlavu. Jo? Děkuju moc krát, mějte se pěkně, nashledanou. No, takže k té první otázce, já si myslím, že v tomhle horku, když někdo zanedbá pitný režim, tak to má tyhle důsledky. Dokonce lékaři varují právě starší lidi, že si na tohle mají dávat pozor, protože to přináší mimo jiné stavy velmi podobné pomatenosti. Takže já bych věřil tomu, že to nebyl Alzheimer, ale že to byl nedostatek tekutin, nedostatek vody. Pokud jde o to druhé, tak tam bych si myslel, že je to asi důsledkem něčeho velmi podobného, protože tam postrádám jakoukoliv vnitřní logiku. Je tedy pravda, že Ruská federace se angažuje na straně syrské vlády, ale pokud vím, tak migrace ze Sýrie není to, co by momentálně Evropu ohrožovalo, protože ti, kteří z té Sýrie odcházeli, tak odešli už v těch předchozích letech a teď se část jich zase vrací zpátky a hlavně všichni jsou v těch okolních zemích, jako v Libanonu, v Jordánsku, v Turecku a podobně. Takže jako tomu vyjádření, že sledují stejné cíle ve vztahu k migraci do Evropy, opravdu nerozumím. Tak. Tak já bych k tomu dodal, jestli můžu, tak k tomu třasu, já jsem to viděl, tak protože máme v rodině zkušenosti s Alzheimerem, tak bych neřekl, že to byl Alzheimer. Spíš bych se přikláněl taky k té dehydrataci, protože starší lidi méně pijou. Já to vidím sám na sebe, že se musím kolikrát nutit do pití. Nemám takový pocit žízně už. Ale k tomu jenom, pane Bašto, jednu věc. Já jsem kdysi viděl záběry, filmové záběry, kdy se už v bojích v Berlíně vyznamenávali 14-15 letý kluky, vyznamenával Adolf Hitler a on měl podobný třas. Tak jestli to taky není nervového původu, to no, nevím. Tak tam, jestli se nemýlím, byl Parkinson pak následky potom atentátu, ano. Já jsem právě chtěl říct, že ten třas spíš než Alzheimera, tak svědčí o Parkinsona. Ano. Tak to by mohlo být. A co se týče toho osočování Ruska, prosím vás, říct, i ten západní svět osočuje Rusko i za to, že v zimě je moc velký mráz ve Spojených státech a v létě tam hodně prší nebo neprší. Takže dneska se musíme zvyknout, že za všechno může Vladimír Putin. I za tu migraci, kterou tady otevřela paní Merklová, tak samozřejmě může Putin, takže to je normální. Tak a teď máme další telefonát. Dobrý večer. Cerman, východní Čechy, já vás zdravím.
Já jsem se chtěl zeptat, nevím, jestli jste teďka v poslední době o tom nemluvili, ale přišel mi nějaký mail s informacemi zase ohledně lithia, že jo, byla to strašná aféra, teďka ticho po Těšíně, víte o tom něco? Víme. Jestli můžete něco k tomu říct. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak jestli o tom něco víte, pane Bašto, já jsem o tom informoval. Akorát, že je to ticho po Pěšině. Ticho po Pěšině z jednoho prostého důvodu. A to, protože australská firma European Metals Holding Company ve vší tichosti koupila firmu Geomet. A jediná firma Geomet měla od báňského úřadu předtěžební povolení. Tím, že ta firma australská koupila firmu Geomet, přešly tato předtěžební povolení na tu australskou firmu. To znamená, že to memorandum, který podepsal ten ministr Havlíček, tak za sociální demokracii, za sobotkový vlády, takže odvedl svou práci dobře. Já jsem nedávno, myslím, že včera četl vyjádření geologa, který psal, že jediná možnost, jak si zachránit ty peníze za eventuálně litium, je nechat ho v zemi a nedat té australské firmě, která sice má díky geometu předtěžební povolení, ale nedat mu těžební povolení. To znamená, že by litium zůstalo v zemi. A pokud by to takhle zůstalo, byl bych raději, protože potom by se samozřejmě za nějaký čas dali dělat jiné a další kroky, abychom nepřišli o ty peníze. Já jenom si nejsem jistý, jestli ten geomet náhodou neměl nějaké povolení jenom na ty skládky. Ne, na ty skládky, to jsou skládky, kdy se tam těžil cín, ano. A zůstalo tam velké zbytky toho litia, a ty koupila firma pana toho miliardáře Janečka. Jo. Ale to téma už po dovolení i těžební všechno. Může začít těžit litium, ale toho litia v těch haldách, co tam jsou z té původní těžby, tak to je jenom zlomková část toho, co tam leží v zemi. A pan Janeček, podle informací, se o to zajímám neustále, tak on zoufale, ten jeho ředitel té firmy, zoufale schání investora, který mu, nebo zájemce, který mu by to těžební právo prodal, aby na tom vydělal a nemusel těžit, protože nemá na to stroje. Takže takhle o tom litiu. V podstatě to bylo prodáno, ten geomet byl prodán ve vší tichosti té australské firmě. Takže proto se o tom už teď nehovoří, protože je to dohovořené. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady u telefonu východní Čechy, pan Karel. Prosím vás pěkně, měl bych takový dotaz, co říká pan Bašta, teďka je na to kauzu, pan Petlička, bys lidice, že nebylo umožněny vlastně položit věnce našim vlkům a tyhle věci. Za druhé, sociální demokracii dobře znám, především bývalých sociálních demokratů. Jsou to výborní lidé. Ano, děkuji vám. Děkuji vám. Pěkný večer. Taky, naschledanou. Takže k těm lidicím, tam je to podle mého naprostá nehoráznost, protože jako odmítat, aby mohl někdo položit květiny jenom proto, že má na oděvu nášivku se znakem Ruské federace. Je-li to v souvislosti s druhou světovou válkou, tak tomu naprosto nerozumím. A já si myslím, že ten pan Petlička by v tom místo měl opustit co nejdříve. Já se vůbec divím, ale pane Bašto, už jsme se o tom bavili před vysíláním soukromně. Byl tam poslanec sněmovny parlamentu České republiky právě zmiňovaný Jaroslav Foldyna, známý to motorkář. A mě by zajímalo, kdyby tam nenesl tu květinu na to pietní místo, ten
předseda té české sekce nočních vlků, ale právě poslanec parlamentu. Jestli by ten pan Petlička mu mohl nějakým způsobem položení té květiny zabránit. To by mě zajímalo. Nestalo se tak, oni radši, než aby vyvolávali konflikty, tak to položili jinam. Ale náš jeden posluchač volal paní starostce Lidic, která z toho byla taky zděšená, to je pro informaci našim posluchačům, že v minulosti až do letošního roku umožňovali ty správcové toho památníku položit věnce na to pietní místo komukoliv, odkudkoliv, bez jakéhokoliv zakazování. A tady pan Petlička chtěl být, pane Bašto, zřejmě papežštější než papež. V rámci teda nasazování psí hlavy na Ruskou federaci. Ano, je to jako typický projev byrokrata, že jo? Ano. Který je podělaný, takže se rozhodne, že když by tam to položili noční vlci, tak on by z toho mohl mít průšvih. No, má ho. Má ho. Stejně ho má, protože jsem dneska četl, že to je ostuda na celém světě. Ano. Tak máme tady, co se týče té otázky toho sportovního, té sportovní agentury. Pane Bašto, nezdá se vám komické, že po 90. roce jsme jednotnou organizaci sportu rozbili a teď ji těžko, horko, těžko dáváme dohromady? Dík. Ptá se posluchač z východních Čech. Ale není to jako starý známý příběh. Tohle bylo na začátku se vším. Třeba vzpomeňte si na začátky ekonomické reformy, kdy se rozbíjely velké celky, jako třeba Škodovka nebo ČKD a další, a pak se to horko těžko dávalo zase dohromady. A takhle bychom mohli pokračovat se spoustou dalších věcí. Okresy, kraje se to rušilo, pak se to zase... Je to ano, je to tak. ČSTV bylo vrcholná organizace zastřešující sport. Fungovalo to, muselo se to zrušit. Teď si na tom přihrál polivčičku pan Hnilička a bude se z toho mít dobře. Bude tam 6 let mít ministerský prata, je prakticky neodvolatelný. No a pak bude záležet, jestli ho sněmovna zvolí znova. Tak tady další otázka. Zdraví Julek Stachova. Svrhnou-li vládu, měl by pan prezident jmenovat vládu úřednickou, když takzvaný lid neuznává volby a ministrem zahraničí musí být pan Bašta. No, tak k tomu prvnímu jenom bych řekl, že to nebude úřednická vláda, to bude prezidentská vláda. Ano, ano. A to oni se neuvědomujou. Že jako všechny úřednické vlády v historii Československa i České republiky byly prezidentské vlády, protože je jmenoval prezident a vybíral ty lidi. Takže vlastně jistým způsobem v tomto případě plnil i tu úlohu toho premiéra. No, ale takže to je první moment, kdy tedy oni, možná, že ten Milion chvilek pro demokracii chce dát ty pravomoce ještě větší Miloši Zemanovi. No. Já nevím. Jako, kluci jsou mladí, neskušený, nevědí, co činí. Víte, pane Bašto, oni ty, co je řídí ze zahraničí, tak oni mají stejný scénář. A ten scénář začíná vyvoláním chaosu. Tím, co tam oni dělají, tak chaos vyvolávají. Už jenom to, a to je moje otázka pro vás, co říkáte tomu, že pan Babiš odmítá se bavit s nějakým neznámým člověkem, který nebyl nikde volený, ten minář, a pan Hamáček mu doporučuje, aby s těmi představiteli Milionu chvílek mluvil. Já si říkám, on se snad opravdu z toho horka musel zbláznit. No, já jako v tomto případě chápu pana premiéra Babiše,
protože tím, kdyby se s něma bavil, tak by to hnutí jistým způsobem legitimizoval. A proč? Jako čím jsou zajímaví? Čím jsou, co přinášejí kromě toho chaosu? Nic. Pan premiér taky prohlásil, a velice podle mě, velice správně, ať založí stranu, jdou do voleb, vyhrajou je a pak jsou oprávnění jednat o členech vlády třeba a o těchto otázkách, jinak ne. No, jako v demokratické zemi se to jinak nedělá. Ano, přesně tak. Barevné revoluce jsou provozovány v zemích, které přecházejí od totality k demokracii, a nebo naopak od demokracie k totalitě, což bude ten náš případ. Ano. Mám tady další poznámku. Víte, komu kdysi hráli kejklíři? Králům a mocným. Byla to jejich obživa. Neřešili, jaký mají názory, králové a mocní. Bral bych to v tomto smyslu. Proč tam ti muzikanti takhle vystupují a hrají? Je to jejich obživa a na názory se nezajímá. Je pravda, že třeba v té barokní době, když jim hrál, když těm mocným hráli k tomu jídlu nebo k podobným věcem, tak ti muzikanti nebyli na pódiu. Byli vždycky někde strčený dole, aby na ně nebylo vidět, protože oni nebyli důležití. A tyhle si myslí, že když jsou nahoře na pódiu, tak jsou ti nejdůležitější. Já bych ani, pane Bašta, je to stejný. Já bych ani nenadával těm, kteří tam jenom zpívají a hrajou. Jo, to mají za to honorář. No ano, ale dělají to, co umějí. To, co umějí a za co jsou placeni. Ale ti, co tam vystupují, hovoří. A hovoří tak jako paní Geislerová nebo paní Čvančarová, ty herečky. Jo? A tak ty já odsuzuji. Ani ne ty, co zpívají a hrajou, jako ty, kteří tam hovoří a kydají špíny na všechny a na všechno, aniž by, podle mého názoru, pane Bašto, tušili, o co se tam vlastně hraje. Ano. A to je tragédie. No. Jo, jako souhlasím. A další otázka. Dobrý večer, zdravím vás oba. Co říkáte tomu, že proběhla inaugurace Čaputové, aniž byl ukončen proces voleb? Nebyla totiž vyřízena stížnost u ústavního soudu pana Harabina, píše Milan z Moravy. Ano, tak s ohledem na to, že pan Harabin je velmi dobrý právník, bývalý nebo současný soudce, dokonce i ministr spravedlnosti, tak on už si s tím nějak poradí. Já jsem nezaregistroval nějakou vehementní akci pana doktora Harabína. Měl ji po tom prvním kolem. Ano. Takže nevím, ani ten výsledek, nicméně proběhla řádná inaugurace. Jestli se nepletu, tato se ptá vás, tak inaugurací je to stvrzené a už to je neodvratné. Ano. Jakmile je inaugurován prezident, tak už je v podstatě neodvolatelný. Tak, pane Bašto, máme 21. hodinu. Poslední otázka na vás. Vy jste neodpověděl na tu otázku našeho posluchače, že kdyby byly nové volby nebo jmenována Zemanova vláda, tak že byste měl zastávat funkci ministra zahraničí. Kdyby vám to navrhli, bral byste to? Nebral. Proč? Teď se politika pohybuje v takových mantinelech, do kterých bych nezapadl. Vy jste až příliš slušný člověk asi. Tak jeho. Já vám to řeknu úplně upřímně. Já bych tady rád měl nějakého ministra, takže bych předpokládal, že v rámci dobrých vztahů bychom tady taky seděli. Nicméně
přesně kvůli tomu, co jste popsal, tak bych nebyl rád, kdyby se do této politiky zase vracel. No, no. Ne, to jako člověk má vědět, že se nemůže vrátit do stejné řeky. A takhle budete mít aspoň čas na vaše skvělé knížky. Tak. Mimochodem, máte něco rozepsaného z historického, archeologického prostředí? Mám něco rozepsaného, ale už se jako posunuju blíž k současnosti. Tak už se na to budu těšit, protože vaše knížky jsou skvělé. Skvělé, abych byl Čech. Tak jo, pane Bašto, díky, že jste si udělal na náš čas a přišel k nám do studia. Vždycky vás tady rádi vidíme, i vaši ženu. A přeju vám, aby vám hlavně vydrželo zdravíčko, abyste v těchto vedrech byl v pohodě, protože mě to občas dělá problém, to vedro. A já se zase někdy ozvu a popovídám si zase tak pěkně jako dneska, co říkáte. Jo, rád jako přímo pozvání a rád se teď rozloučím s posluchači a někdy zase naslyšenou. Tak, vážení přátelé, ano, někdy vás naslyšenou i se mnou a to hned. Dneska máme úterý hned zítra. Takže já se s vámi pro dnešek loučím taky ze studia Beta. Ještě jednou děkuji panu bývalému ministru vnitra. Ministru bez portfeje. Vyslance, velvyslance. Náměstek ministra zahraničí. Ježíš, vy jste a spoustu další. Takže ještě jednou díky. A vám přeji, aby se vám naše další pořady Svobodného rádia líbily. A ze studia Beta se s vámi loučím. Přeji dobrou noc.